dalšími poslední písničkou, tak bych vám chtěl poděkovat, že jste se tady sešli v takhle hojném počtu. Poděkovat i panu starostovi, že byť na poslední chvíli nás sem pozval, ale tady nádherný prostředí vytvořil nám tady krásné podmínky, takže jsme rádi přijeli. A dovoluji si vás ještě pozvat na 18. prosince do sídla hudebního ateliéru, což je na Sokolovně v Ohořelicích, kde bude velký vánoční koncert, představí se tam celý dětský sbor Radost, dneska tady máme jenom konco, a krom jiného bude se tam křtít i CDčko k 15. výročí založení hudebního ateliéru. Takže vás všichni srdečně zvu a tak jako pan starosta, přeji vám krásné svátky, všechno nejlepší, snad jenom zdraví a ať se tady zase všichni potřebují.